Ahoj lidičky, toto je můj nový kanál, pokud jste sem už zabrousili, já vás tady vítám. Zatím tady nic moc nenajdete, jen tohle pouze jediné videjko, který tady teďka točím narychlo, abych vám aspoň řekl tohle. No určitě vám brzy natočím jiné a řeknu vám toho víc o tomhle kanále, který tady zrovna připravuji. No a pokud jste sem už zabrousili, určitě se přihlaste k odběru, ať vám nic neunikne, budou tady jiná úplně videa než na našem kanále IC Technics Toty. Bude to trošku víc o mně a trošku víc o světě a trošku víc o životě. Bude toho tady hodně, takže určitě si nastavte odběr a já se s vámi budu těšit na videjka. Určitě vám tady co nejdřív dám nějaké, které vám řekne víc a vy se koukejte krásně na hokej, fanděte mistrovství světa našim. No a já se s vámi brzy budu těšit u videí tady na tom kanále, stejně tak jako na kanále IC Technics Toty. Mějte se zatím krásně a ahoj!